V Mladé Boleslavi na Radouči se konala soutěž Za našimi stromy. Určena byla pro školáky základních škol a studenty gymnázií. 6 stanovišť bylo poznávacích a 1 sportovní. Letos v podstatě máme už 9. ročník Dne stromů a zase to zakončíme výsadbou 15 kusů stromů. Každý účastník dostal za odměnu publikaci Moje kniha o stromech. Pro první 3 družstva byly dále připravené odměny a diplomy. Soutěž se týkala samozřejmě přírody. Budou poznávat druhy ptáků, kteří zůstávají u nás zimně na krmítku, budou poznávat plody radouče, budou poznávat nebo určovat, zařazovat do potravní pyramidy a sportovní úkol máme odlet ptáků v podobě udělaných vlaštovek. Po soutěži se sázely hlohy obecné, které se do prostředí podél pěší cesty z Debře do Mladé Boleslavy nejvíce hodí. Stromy a také odměny pro soutěžící zafinancovali město Mladá Boleslav a Škoda Auto. Roman Klesa, 1. Boleslavská.